Pohled na Sofinku, která místo mého náručí ležela ve sterilním inkubátoru omotaná různými hadičkami, byl mučivý. Nikdo se nechce dívat na své dítě, které musí už krátce po narození bojovat o svůj život, říká maminka malé Sofinky. Začíná další příběh Nové naděje. Přátelé, kamarádi, zdice, teď nevím, jestli je to blíž Praze, nebo jestli je to blíž Plzni, ale Praze asi, to je to, Praze, anebo je to takový půl na půl. Každopádně je tady blaze, když to vezmu doslova do písmene, protože Sofinka, s kterou jsme přijeli, je hodně vitální holčička, ale je tady taky její maminka Lenka a teďka Radek, tak já vás tady hezky zdravím u vás doma, vás teda taky. U babičky. Tak. My taky. Musíme teda říct, jako, že jsme v azylu u babičky, důvody jsou prostý, zvířátka. Máme rádi zvířata, ale prostě pejsek by byl asi hlasitější než my. To určitě, no. Nicméně pojďme k Sofince, protože kvůli té tady jsme, protože Sofinka, byť je hodně statečná a šikovná, že jo, jsi statečná a šikovná. Ty jo, a máš kartičky a máš tady mámu. Tak bohužel krátce po narození se začaly dít věci, které si nikdo z rodičů nikdy nepřeje. No ono i to narození Sofinky bylo takový zvláštní, rychlý, nečekaný. Předčasný. Předčasný, hodně předčasný. Řekneš nám to, Leni, jak to všechno no, probíhá? Sofinka se narodila ve 27. týdnu těhotenství. Ze dne na den vlastně se z nás stali rodiče, nikdo to nečekal. A odlučovala se placenta, takže porod vlastně nešel zastavit a musela okamžitě ven císařským řezem. S tím, že Sofinka po narození dýchala, zaplať pánbu, byla hned teda umístěna do inkubátoru. No a pak to začalo, no. Pak vlastně začala po týdnu života krvácet do mozku. Začalo se jí tvořit velké množství mozkomyšního moku. Byla dvakrát ještě jako kilový miminko, jí dvakrát odsávali mozkomyšní mok z páteře. To teda vůbec nezabíralo. Tak se podstoupila operace, při které jí dali do hlavy takovou houbičku sem nahoru. Aby jí to sálo vlastně. Ne, a oni vlastně do toho píchali a odsávali vlastně ten mozkomyšní mok ručně z té houbičky. Uh-huh. To má tady potom takovou krásnou jizvičku, takovýho smajlíka, takovou pusinku tam má. To jí pak teda vyndali, ale stejně jako to nebylo dlouhodobý řešení, protože když nám jí pustí domů, tak bychom museli třeba dvakrát ročně jezdit do nemocnice, aby jí to opíchali a vytáhli. Rozumím. Takže jí dali, čekali jsme na váhu, musela mít minimálně 2 kila, což je jako než... Myslím, že 2,5. Dva byl limit. A vlastně než dosáhla těch 2 kil, tak jí dali vlastně VP šant, který jí podvádí ten mok sám a vlastně ho má takhle v hlavičce za ouškem, vede jí až do příška, no. Se šantem máte problémy nějaký? Jednou jsme měli ucpaný šant a bylo to teda strašný, nikomu bych to nepřála. Ale jinak... No jinak je to dobrý, no. Zaklepejme. Ale jednou jsme teda byli na té reoperaci a to bylo taky strašný, no. Když vezmeme Sofinku teď a já to nechci zlehčit, na druhé straně, přes všechno to, čím si prošla, čím jste si prošli vy jako rodiče. Ona je hrozně vitální, je šikovná, je taková jako... já bych řekl fakt jako ambiciozně statečná. Ona má hlavně neuvěřitelnou radost ze života, no, kterou jako jí fakt závidím a na všem negativním si dokáže vždycky najít něco pozitivního. A hlavně jí dělají radost taky ty maličkosti, které dřív byly úplně totálně jakože mimo dosah. Mm-hmm. Teďko se k ním zázračným způsobem, složitým způsobem se k ním dostala. Třeba pohyb, že se dokáže dostat z bodu A do bodu B svým stylem a z toho má neuvěřitelnou radost. Neuvěřitelná radost je zavírání, otevírání dveří, takový maličkosti, ze kterých my se radujeme. No. Nebo čichání ke kytkám, to je jako kvetou kytky a my musíme čichat snad ke každý. No. Ty jsi taková včelička. Tak, a auta, to je teda jako radost. To je pravda. Já se teda musím pochlubit, Sofinka vyrobila srdíčko. Já ho ukážu i našim... A upadlo mi kytičko. Už mi upadla kytička, ale to nevadí, to přiděláme. A tam je taky autíčko. A ne jedno. Tak. Tak za to Sofince děkuju. Pojďme ale k té realitě, která je. Jak se vlastně se Sofinkou žije teď? Protože když jsem listoval ten diář,
Tam vlastně není žádný den jako volný. Je, tam... vždycky jsou volný víkendy. Víkendy máme vždycky volný, to je jako... Volný a volný, teda jako, tak pardon, omlouvám se, víkend je volný za to všední dny. Všední dny jsou nabitý, no, protože samozřejmě nic není zadarmo, že jo? Jestliže chceme Sofinku dostat co nejdál, tak musí prostě cvičit, no. A bez cvičení jako to prostě nepůjde a tudíž potřebujeme prostě každý den dojíždět a dojíždět a dojíždět. Jsou... stovky kilometrů, tisíce kilometrů. No nejenom kilometrů, že jo, i hodin. Jako já s ní jezdím sama, protože přítel je v práci v tu dobu, takže já trávím takhle 8 hodin mimo domov, jenom kvůli tomu, že vlastně jdeme na cvičení a jedeme cvičit, no. A kde jsou potom takový ty další věci, kdy se musí chodit k lékařům na kontroly a podobně? No musíte plánovat, bez toho diáře jste prostě nahranej, no. Jasně. K lékařům a takhle se snažím dojíždět s tím, ano. To si jde většinou propusku z práce. Děcka, dá se to normálně zvládnout všechno a teď to beru jako, že když je do toho člověk hozený střemhlav. Tak ono vám nic jiného nezbývá, že? Já vím, to je ta věc, jako i ten porod, když přijde a je to předčasný porod a je to prostě 27. týdnu, to není plánovaný. Do toho člověk padne a je to hned, ale vlastně u dětí, jako je Sofinka, každý den je svým způsobem jiný. Je. Nikdy nevíš, co tě vlastně jako čeká. No to určitě ne. Ty máš plán, jasně. A ona vám ho zhatí ze dne na dnes, minuty na minutu, že? Tak, tak. To jako... Stane se třeba i v tomto věku, jako že Sofince se třeba nechce cvičit? Jo. Určitě, ona má svoji hlavu, že jo? Takže tak, když řekne ne, tak... Já si právě prostě říkám, proto zase beru ten potaz, jaká je, jo? Jako protože ona je fakt hrozně vnímavá a vitální. Sofi, máš kartičky? Já vím, že tam máš flopa na tý jedný, protože to tam je napsaný, ale jinak bych to nevěděl. Můžu si ji půjčit? Jo. Jo. Podívej, to je flop, že jo? Jo. Tak jsem šikovný, ale on je to tady fakt napsaný. Tohle za kartičku, ukážeš jí. Co to je? Auto. Auto, ty jsi šikulka. A co dělá auto? Tak nic necháme. Hele, a co je tohle? Co to je? Co to je? Co to je? No co to je? Ne, tohle co je? Bing to. Pojďme k Sofince, aby jsme popsali, co všechno vlastně máte za sebou, když to vezmu v tom popisu diagnózy. Já vím, že jedna je zásadní. Sofinka má dětskou mozkovou obrnu. A zatím se většina doktorů klaní k tomu, že to je spastická dyparéza, protože její nožky jsou hrozně spastický, s nima prostě, když nechce, tak ona vám je nepovolí. To je jako, to napětí svalový v těch nožkách má strašně velký. Taková křeč vlastně. No, je to taková křeč. To nám říkají. A ty jsi říkala, když jsme se bavili, že vlastně některé věci v rámci diagnóz se mění, že jo. Se to vlastně vyvíjí. No, protože třeba před týdnem nám se začala hrozně vykřižovat ručičku, což je vlastně taky náznak toho tonusu, který tam v té ruce nebyl, ale samozřejmě se objevuje, že jo. Takže teďko už se nám, většina doktorů se zase baví o tom, že to nebude dyparéza, ale triparéza, protože budou postižení tří končetiny, že jo. Je to takový na hlavu, no. Tak a teď téma cvičení, protože cvičení to je základ, čím vlastně vy můžete Sofince pomoci, čím ji můžete rozpohybovat. Jak náročné je cvičení? Jako když si to máme představit každý den, to je jasný. No je to náročné i pro vás, že jo? Představte si, že cvičíte v oblečku, který máte na sobě úplně totálně nacucnutý, je likrovej, takže vám probuzuje ty svaly. Takže i v sezení je strašně náročný a do toho, teďko už naštěstí se u Sofie u toho směje, ale dřív jsme 2 hodiny řvali, no křičela jak blázen, křičela ona, křičela jsem já a bylo to teda jako fakt náročný. 150krát jsem to chtěla vzdát denně, ale jako zatím ale se nám to daří, no. Když je ti nejhůř, a teď se ptám tebe, když je ti nejhůř, co ti pomůže? Asi se třeba pohádat s Radkem. To je jako... jako pohádat? Fakt? No jasně, to vyventiluje to tak zase, to je hrozně. A on je hrozný salámista, mu je všechno jedno, takže... To já mám doma taky teda, tak to bychom si mohli podat. To je po určitou dobu, no.
občas vybouchnu, bych věřil se taky a pak se... Taky to jde, jako, ale takhle mě je to určitý ventil zase. No jasný, jako, jak to musí já nemám rád, když lidi si hrají na to, že je všechno strašně zalitý sluncem a všechno je fajn a bez problému. Zvlášť, když ty starosti jsou, nebudu ani nalhávat, že jsme tady proto, že samozřejmě podporujeme Sofinku v tom smyslu, aby se ten příběh dostal co možná nejvíce lidem, aby vám pomohli taky finančně. Jenom taková ta představa, kterou já ji opakuju docela často, ale ona je vlastně neměnná. Pod pojmem cvičení, rehabilitace, to si člověk prostě myslí, zajdu si, a teď myslím jako normální zdravý člověk, jako třeba já, zajdu si, zacvičím si, v klasickém fitku si zaplatím 200, 300 permici, jsem tam půl dne a je to fajn. Kdyby to se, takhle bylo i u dětí, bylo by to skvělé. Teď to chci říct, ale když vezmu takovýto klasický cvičení, kolik člověk musí třeba jako zaplatit? Jako za hodinu? Za měsíc třeba. No jak který měsíc, že jo? Jestliže máte, jo, intenzivní měsíc, zalej, tak se vyšplháte třeba na 96 tisíc, jako nám před chvilkou odešlo z transparentního účtu. Nebo máte měsíc, kdy je to třeba jenom 46 jenom. Nebo 48, ale zase v tom měsíci máte spoustu doktorů, že jo? Takže jako ono si nevyberete. Jsou to vysoké částky, no. Ale máte měsíc, kdy třeba nemáte nic a jedete do lázní, který vám platí pojišťovna. Ale na lázně jako nemáte ráru každý měsíc, že jo? Rozumím. Já jsem to chtěl popsat jenom proto, aby si lidé představili, kolik je vůbec jako průměrná výplata. Samozřejmě existují nějaké příspěvky, ale ta částka se nevyšplhá na 96 tisíc za měsíc. No určitě ani s výplatou, ani s příspěvkama se to nedá, na to prostě nevyšplháte, no. Proto existují různé sbírky, existují tady právě ty podpory, které jsou... Ty jsi mi řekla jednu věc, která je svým způsobem strašná, ale motivující. Na to, aby Sofinka mohla fungovat podle vašich představ, teďka řeknu, ne jako podle rodičů, našich představ. Nebo podle jich. To my se snažíme, aby Sofinka fungovala tak, aby neměla v životě žádné omezení. No, ona bude mít omezení vždycky. Jasně. Ale ne, aby prostě byla závislá na jiných lidech. Že? Což jako my toho musíme docílit teď, protože je malá, ten mozek je tvárnej a cokoliv teď můžeme dokázat. No. Jako za, když bude větší, když jí bude 10-15, tak už to nedokážeme. Já to bych vidí, jaký jsi čtvrtě. Jako Lenka je hrozná bojovnice. To takhle máte doma. Lenka řekne a je to prostě. Je to... Není, že to tak je. Spíš jakoby je to taková... Vnitřní síla? Jako určitě nějakou sílu tam má, protože jinak by to taky nedávala. Ale řekl bych, že tu vnitřní sílu jí hlavně dodává Sofí. No. Vidí, že má rád života. Já si myslím, že každý ten úspěch, který vlastně od Sofinky přichází, pro tebe je to strašná odměna, nebo no pro vás oba dva. Jako, víš, že... Ani si nedokážete představit, kolik hodin já jsem strávila na zemi, než se Sofie naučila plazit. Lezla jsem jak vůbec, všechno mě bolelo. Teďka to malinko zhodím a zlehčím. Komu to teďka líp? No určitě. Sofie, dobře. Ale já se vrátím k tomu, co jsem říkal. Ne, máte před sebou vlastně cíl a ten cíl není teda vůbec snadný, lehký. Vybrat 1,5 milionu na to, aby, a to už chci, abys dopověděla. No, aby měla Sofinka zajištěné cvičení do té doby, než nastoupí do školy, no. A to je cvičení ve specializovaném centru a dvakrát ročně bych ještě jich chtěla brát na speciální pobyty do centrum Hájek nebo na Slovensko, ale to už se bavíme o 14 dní by nás vyšlo na nějakých 100 tisíc. 14 dní, což jako je... strašný. A to bych chtěla dvakrát ročně. To by jí jako hodně pomohlo, ale bohužel jako na to penízky nejsou. No. Jasně. Takže všechno je to založeno opravdu na dobrých lidech, na dárcích, na pomoci přátel, kamarádů, kolegů v práci. Prostě takhle to funguje. Proto jsme i tady. Ten váš běžný den, když zase vezmu ten diář, v kolik ráno vstáváš? Je to nějak daný, jako abys to všechno stihla, no, zvládla? Ono jako stáváte podle toho, jak v noci spíte, že jo? Se Sofí to není jednoduchý ani v noci, jako spánek taky jako není jen tak, že jo? Protože Sofinka, když spí, no tak má občas potřebu se otočit, že jo? Jenomže ona se ve spánku neotočí, protože by nad tím nemusela přemýšlet, ale ona nad tím pohybem musí přemýšlet. Což jí prostě ve spánku se jí to nedovolí. Takže ona se zbudí s tím, že vlastně potřebuje otočit, takže obtáčíte třeba 5x za noc, že jo? Takže špatně spíte, no a musíte ráno vstávat a musíte prostě jít na ten autobus a vyrazit směr tu Prahu, no.
Jak dobíjíš baterky? Když potřebuješ ty svoje. Kafem. Já vypiju hodně kafe. Já jsem čekal, že mi řekne, že jde třeba jednou za čas s kamarádkama si někam sednout. To kafe je jako... A představa teplýho kafe, ježiši. To je jako taky to nevím, je, takže... A tomu zase já jako rozumím, protože piju rád teplý kafe. Teda je fakt, že tady to taky nemáte, už nebude. Asi nemáte malý děti. Tak to je to taky byste si jako teplýho kafe jako fakt cenil. Máme spoustu malých dětí, ale my jsme dědečkové, takže u nás už je to dobrý. Už je jako napučování jenom. Radku, co ty jako chlap? Protože málo kdy se bavím s chlapem tváří tvář té situaci, která nastala, protože vlastně takový to každodenní zůstává na lence. A na tobě je zase to materiálno samozřejmě vydělat peníze, chodit do práce. Když ty seš utahanej, protože z té práce taky přijdeš utahanej a ještě se pak věnuješ Sofince, lence. Dá se to zvládnout? Určitě se to dá zvládnout. Jako, neříkám, jako občas toho mám plný zuby, ale kvůli té Sofí to zvládnout musím. Přes je to takový, že když jo, fakt jsem unavený, tak venku poprosím, abych mohl trošku dospat, třeba 2 hodinky dospím a nejhorší je to vlastně, že já dělám 3směnný provoz, takže dělám na mě dopolivnoční, takže nejhorší týdy nepřinoční. Protože vlastně přijdeš ráno a je největší šrumec vlastně. Dejme tomu přes léto, je to dobrý, protože venku je teplo, jasný. Ale nejhorší je to přes zimu, když je venku zima. Rozumím. Taky člověk nemůže vyhnat ven, aby šli na procházku nebo někam. Většinou se to řeší, že vedli k babičce. Což je teda výhoda, jako musíme říct, že babička nás tady nenápadně pozoruje. Jako babička tady je, babička napekla, navařila a všechno. Je to výhoda, ale samozřejmě zase na druhé straně babička nemůže suplovat ani jednoho z vás. No, ta může pomoct, ale co se týká Sofinky, tak i ta ostražitost je asi na místě. Ale babička se o Sofinku jako dokáže skvěle postarat. Nám vždycky hrozně pomůže, že třeba jednou za 14 dní, za 3 týdny se Sofinka hezky zbalí baťůžek a máže na víkend babičce. To jsem chtěl slyšet. Takže to existuje. No jasně. Existuje to. Takže můžete si vlastně jakoby odfrknout, když to řeknu zjednodušeně. My jo, babička ne. Tak můžete prostě třeba si zajít za kamarádama, můžete si zajít na pivo, na skleničku. Můžeme spát. A můžete spát. Spíš to bereme formou, že můžeme spát a kouknout se v klidu na film. Jasně. Já jsem chtěl vědět fakt, jak tady ten běžný život vlastně jako člověk dokáže rozdělit proto, aby se z toho, a teď použiju slovo, který není úplně hezký, ale nezbláznil, protože ono to tak fakt jako je, řekněme si, kolik je dnů těch hezkých a kolik je dnů těch, kdy je to fakt jako na prd. Třeba... My máme každý den hezký. To je hezký, jak to říkáš. Na každém dnu najdete jako něco pozitivního. Protože když budete negativní, no tak bude negativní i Sofí a ten den pak bude jako fakt jasně, jo, negativní. Jasně, a ten už bude potom jasně, a pak to schytá teďka, protože mu vynadá večer, když přijde z práce. Tak, to je hezký. Sofinka je teď taková, jaká je. Ty vize, které jsi popsala, co byste chtěli, jsou úplně úžasný a já musím říct sám za sebe, že se mi strašně líbí ta ambicioznost, odhodlanost, cílevědomost, kterou i ty si v sobě samozřejmě neseš. Bavíte se vy dva spolu, co je potřeba, ale v tom horizontu plánu, nemyslím tím, co bude zítra. Jako ne, já si všechno cvičení a doktory plánuju sama. Samozřejmě jako se snažím podřídit tomu, aby třeba Radek měl ranní nebo odpolední, protože když má noční, tak je to složitější. Že jo? Rozumím. Ale jako mám takhle napsaný jeho šichty až do konce roku a díky tomu jako plánuju. No, ale určitě jako spolu neřešíme zlato, teďko potřebuju objednat rehabilitačního doktora. Ne, to si to všechno jako sama. Pamatuju sama. No. Jasně. Ale ty nejsi typická maminka v domácnosti, zase no na druhé straně. Nejsem, no. Ty si vím, že supluješ spousty institucí, úřadů. Když se běhá třeba, a to jsou ty běžné věci, potřebuješ něco vyřídit v bance, potřebuješ, nevím, na úřad, všechno se Sofinkou. Ne, a nebo hlídá babička. Ne, to hlídá babička. Tak to jsem chtěl vědět, jestli to jako, to se nedá. Já mám jedny nervy, to by jako asi nešlo, no. To je hezký. Přátelé, poslední věc a poslední téma, kterýho se chci dotknout, je budoucnost. Já nemám rád slovo prognóza.
Proto se nebudu ptát na prognózu jako takovou, ale na jaký varianty jste připraveni, Leni? Já se asi jako nechci připravovat na nějaký varianty. Já prostě vím, že tu Sofii z toho vozíčku asi jako nedostanu úplně na nohy, ale jsem přesvědčena o tom, že jako ji z toho vozíčku dostanu do takového stádia, že si z toho vozíčku sleze, stoupne si, dojde si na záchod a zase se na něj vrátí. To jako si myslím, že tohle z toho docílíme. Co, nemyslím, já to vím. Bude to trvat, bude to spousta dřiny, spousta času. Já se u toho usmívám, protože jako já k tomu chci říct to B za chvíli, jako jo. Protože já jsem to chtěl slyšet od tebe a to byla, přátelé, teďka malá záminka, protože předtím, než jsme začali točit, tak jsem slyšel takovou jednu větu, že svatba bude, až Sofinka přinese prstínky. Já budu teďka malinko impertinentní. Ta dřina, aby Sofinka chodila, je proto, aby ty si se vdala? No, taky jeden z důvodů. Já to zlehčuju, samozřejmě jde o Sofinku. Ale Radku, je ti to jasný, jak to je naplánované? Holky si to prostě naplánovali, holky si to zařídí. Ale koukej, co to tady máme? Máma tam má port a teďka ji nikdo neuslyší. Tak, a podívej se. Hele, dívej na něho. Hele, podívej se. Já žačí? Podívej se. Čau. Čau, Sofi. Čau. Ne? Dává ti zajít z pusu. No tak holky ti to prostě naplánovali. To jsem chtěl jenom říct. Holky ti to naplánovali. Aby ses jednou nedivil, že přijdeš z práce domů a Sofie půjde naproti a řekne, tak vezmi si maminku. Já bych vám to strašně moc přál. Já bych vám ale přál, aby ten váš život se usnadnil. Já bych vám přál, aby při vás stála spousta andělů. To děkujem. A aby se splnilo všechno to, o čem jsme tady dneska mluvili. Přátelé, teď už se dívám ale na vás, protože slova pomoci, ty už míří vždycky k dobrým lidem, protože jste poznali sami v nové naději, že naši kamarádi, přátelé, rodiny, které navštěvujeme, to nemůžou zvládnout sami. Nikdy to nikdo nemůže zvládnout sám bez pomoci druhých. Takže pokud jenom trošku můžete, budeme rádi, když pomůžete. Transparentní účet samozřejmě zveřejňujeme. A co se týče toho ostatního, když člověk nemá opravdu ani korunu, ten příběh alespoň sdílejte, protože se může dostat zase k dobrým lidem. Děkujeme vám. S váma se loučím. Takhle držím pěsti. Tobě taky držím pěstičky. Já. Crrr. Mě taky zvoní nás. A mamice taky zvoní nás. Podívej. Tak. Mějte se fajn. A vy taky. Tak děkujeme. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je to s tebou, neměj strach. Zítra ti další šanci může dát.